Když jsem si nedávno pustil čtvrtý díl Harryho Pottera, uvědomil jsem si, že jednomu kouzelnému předmětu jsem se ve svých videích vyhýbal. Tedy alespoň netuším, že by v nějakém videu svou pozornost upřel na tento obdivuhodný nástroj. Toto zjištění pro mě bylo o to zajímavější tím, že jsem si uvědomil, že ani já sám jsem nad myslánkou nikdy hlouběji nepřemýšlel a neuvažoval nad tím, jak přesně vlastně funguje, aby dokázala zobrazit tak dokonale události z minulosti. Tohle všechno na mě zapůsobilo natolik, že po této myšlence jsem prošel všechno možné, abych mohl zpracovat další díl Potterovy hodinky, kde se pokusím osvětlit, jak funguje myslánka. Ovalná mísa, která oživuje myšlenky, nám byla představena v již zmiňovaném čtvrtém díle, a to konkrétně v pracovně Albuse Brumbála. Tam si Harry prohlédl v době ředitelovy nepřítomnosti. Zjistil tak, že jde o kamennou mísu, po krajích zdobenou runami a znaky. Daleko více fascinující byl ale obsah nádoby. Uvnitř se nacházela zvláštní hmota. Ani plyn, ani tekutina, která se navíc bělavě třpitila a byla neustále v pohybu. Když se Harry nad mísu naklonil, hladina najednou vypadala jako sklo a místo dna mísy viděl sál plný lidí. Tedy svou první vzpomínku, do které se posléze jakoby propadl. To přesně je schopna každá myslánka, vyvolat vzpomínku, kterou si následně budete moci znova prožít. Myslánky nejsou ve světě čar a kouzel žádné tabu, nicméně je nepoužívá právě mnoho kouzelníků nebo čarodějek, přestože jsou velmi starobylé. Ta, o které jsem mluvil o několik vteřin dříve, je ve škole čar a kouzel v Bradavicích údajně už od jejího založení. Proč se tedy lidé bojí myslánku používat? Neskušený kouzelník by si mohl díky myslánce nadělat spoustu problémů. Tato nádoba totiž dokáže vyvolat naši vzpomínku v takové podobě, kdy téměř připomíná realitu. Můžete se v ní pohybovat, prohlédnout si každý detail, vyslechnout každé špitnutí, znovu a znovu. Nemusíte prozkoumávat jen svoji hlavu a v tom právě tkví nebezpečí. Obavy z toho, že by někdo mohl nahlédnout do vašich vzpomínek a zjistit něco, co nikdy nechcete pustit na světlo, by mohlo mít fatální následky. A to nejenom pro vás. Do myslánky je potřeba vložit vzpomínku, tedy ji předtím v nějaké podobě uchovat. To je možné pomocí poměrně jednoduchého kouzla, kterým si vzpomínku můžete sami vytáhnout z hlavy. Dost možná překvapivě pak stačí uložit onu dlouhou stříbrnou vzpomínkovou niť do malé skleničky. Jestli takto jednoduše můžete vzpomínku vytáhnout z hlavy někomu jinému, ale nevíme. Předpokládal bych ale, že tento jednoduchý způsob funguje jen u dobrovolného předávání vzpomínek. Jinak by bylo skutečně velmi snadné zkoumat minulost ostatních. Ani dobrovolně vydaná událost z minulosti vám ale nemusí v myslánce objasnit to, co jste potřebovali. Majitel vzpomínku totiž může upravit, asi tak, jako když si přikrášlujete příběh nebo někomu lžete. Toto udělal například profesor Křiklan. Na vzpomínce to bylo ale jasně znát. V místech, kde došlo k úpravě, se celá vzpomínka najednou zamlžila. Nic jste neviděli, neslyšeli a v podstatě nebyl důvod se ani pohybovat, protože jste se prostě nemohli v tento moment nic dozvědět. Stejně jako zamlžit vzpomínku, je možné vložit do hlavy někomu i iluzi, že něco prostě prožil. Toto je samozřejmě daleko složitější technika, které byl schopný například právě pán zla. Ten paměťové úpravy často využíval ke svému prospěchu. Takové kouzlo lze sice prolomit, avšak než se tak stane, může to váš život obrátit vzhůru nohama. Věřím, že celkem rozumíte, proč myslánku nepoužívá právě mnoho kouzelníků. Ti nejschopnější je ale využívají ještě k něčemu komplexnějšímu, než k jednoduchému procházení myšlenek. A to k jejich třídění. Právě třeba Albus Brumbál si uchoval nejen své, ale i cizí vzpomínky tak, aby si byl schopen připomenout události na základě doby, kdy se odehrály, nebo aby si připomněl určité souvislosti, ke kterým se dostal. Většina jeho vzpomínek se pak sestávala z těch, které měly vést k porážce Lorda Voldemorta. K těm se řadila právě třeba vzpomínka od profesora Křiklana, staré skřítky Hockey nebo Morfina Gonta, Voldemortova strýce. Myslánka bývá obvykle pohřbena, stejně jako hůlka, společně s jejím majitelem. Stejně tak skončí i jeho uložené vzpomínky. Všechny tyto artefakty jsou v kouzelnickém světě považovány za silně osobní a jejich zneužití je po smrti majitele krajně neetické. Trochu jinak je to třeba s bradavickou myslánkou, která nemá nějakého konkrétního majitele, nýbrž náleží škole a je k dispozici řediteli. Ten má tak kromě vlastních vzpomínek k dispozici i obrovský archiv myšlenek a zážitků předchozích ředitelů a ředitelek školy, což mu dává možnost se dozvědět mnoho o historii a tajemstvích školy čar a kouzel v Bradavicích.
Já doufám, že dnešní díl Potrovy hodinky jste si užili. Ano, není to úplně jedna z těch nejdelších epizod, ale doufám, že na rozjezd to stačí. Omlouvám se, skutečně dlouhou dobu jsem neměl prostor se tomuto kanálu věnovat a doufám, že teď už se mi to bude dařit. Chtěl bych se tomu věnovat aspoň tak, aby každý týden vyšlo nějaké to video ve formě Potrovy hodinky, magické sedmičky či jiného videa. Vím, že ta pauza tady nebyla příjemná a věřte, že nebyla příjemná ani pro mě, protože já se prostě těším, až se budu moci věnovat prostě psaní scénářů a ne psaní seminárních prací, které už mám naštěstí dávno za sebou a stejně tak téměř všechny zkoušky ve škole. Takže to jsou takové informace doplňkové, které možná zajímají některé odběratele. A teď už jediné, co můžu říct, je, že doufám, že tohle video ohodnotíte lajkem, pokud se vám skutečně líbilo. Případně můžete zanechat odběr, protože takováto videa mám v plánu tvořit co nejdéle to půjde. A pokud vás tady zajímá svět Harryho Pottera, budu jedině rád, když se společně uvidíme u dalšího dílu Potrovy hodinky, magické sedmičky nebo jiného videa.